Pojďte, na, pojď. Pojďte, už nás natáčí telefon. Pojďte, dozadu si sednete, dozadu na velko. Dozadu si sednete. Tady, pojď Anička sem. Ondráško, sedně si prosím. A chceš být na kameře, tak si sednete na to modlíte. Všichni zamávajte na telefonech. Tak, a můžu na to? Můžu na to? Tak, tak na to, tady má. A už si dáme rolničky. Jo? Tak si dáme měsíč. Tak, tak ještě jednou, jo? Rolničky, zatleskejte na kameru. Zamávejte tam. Ahoj! Ahoj, maminko! A těšíme se na zítřek! Těším se!